Poslední plavky, poslední prázdniny, poslední výstřel a nebo třeba poslední z Aporveru. To všechno už jste mohli v televizi vidět a nebo aspoň nějak zaregistrovat. Ale poslední inbox, ten nás čeká právě teď a máte se vážně na co těšit, protože zrekapitulujeme celou jeho historii. Uvidíte nejzajímavější hosty, největší úlety a hlavně všechny moderátory, kteří se ve studiu inboxu vystřídali. Jednou z prvních moderátorek Inboxu byla herečka Míša Maurerová. Jak postupně zjistila, herectví připadalo mnohem bližší a proto se mu pak začala věnovat víc a přestala moderovat. Jak asi víte, v současné době hraje svoji životní roli, roli matky, o které dlouho snila. Tady v Inboxu byla expert na herce. Zdraví vás, Míša. Kromě mě dnes tady budou samý okouzlující muži, teda bych byla přesná, jenom jeden, ale ten vydá za několik okouzlujících mužů. Budeme si povídat o novém českém filmu, velkém hitu Jedna ruka netleská. Já jsem si právě trénovala, jestli je to pravda a fakt je to pravda, netleská. No a aby jsme tady trošku navábili toho mladého, hezkého, nadějného, talentovaného herce, tak mu pustíme nadějnou, talentovanou, mladou, 16-letou Stacy O'Rico. Kde jsme skončili? Prosím tě, ptala jsem se tě, jestli taky jsi měl možnost zasáhnout do scénáře u své role. Jo, tady, tady. Tady jsme skončili, no. No jasně, měl, protože vlastně to bylo tak, že dostal jsem nějakou první verzi scénáře, strašně tlustou, asi tak jako 6-hodinový. A která pak kluci dělali mezi tím Jirka Macháček s Davidem Ondřínčkem, oni to psali asi rok a půl a mezi tím to upravovali. Já jsem dělal casting, který jsi dělala taky konec konců. Děkuju za to, na ten teplý bonc, můžeš pokračovat. Já jsem na rozdíl teda vyhrál. A děkuji ti za další, teď už trošku neférový bonc. Potom jsme měli zkoušet a sešli jsme se na zkoušení, ale kluci furt nebyli spokojení s tím scénářem a to je vlastně chvíle, kdy se k psaní třetí verze přidal Ivan Trojan. Jako je nás víc, nebojíme se vlka nic, jako myslíš, že ve víc lidech se víc dohodnete? No, oni kluci už byli v tom tak ponořený, že potřebovali nějakou jako čerstvý vítr zvenku. Někdo, kdo ještě, už pak, když jsi úplně v tom, znáš to, jako když něco, když jsi v tom úplně ponořená, už nemáš jako ten odstup od toho. Ano, takže Ivan fungoval jako čerstvý vítr. No, a já jsem nicméně u toho byl a mohl jsem to jako ovlivňovat, ale v podstatě jsem to neovlivňoval. Tak jsem seděl v rohu a sledoval jsem, jak vlastně Ivan jako dopsal spousta věcí. Jako myslím, že to ovlivnilo hodně ten scénář. Míša Maurerová byla jednou z prvních moderátorek u nás na Očku v Inboxu. Míšo, už je to teda dlouhá doba, co tam nejseš a co jsem tam já místo tebe. Takže se chci zeptat, jaký máš vzpomínky celkově, když se řekne Inbox, co se ti vybaví jako první věc? Když se na tebe koukám, tak mám pocit, že jsem trloby trošku. Takže se tím zkamenila, tím pádem mi kamení i pusa, abych ti odpověděla. Co se mi vybaví? Vybaví se mi doma. Vybaví se mi domácí vysílání, v podstatě něco, teď nechci upírat profesionalitu tomuhle pořadu, ale něco, co se tenkrát jakoby sešívalo, háčkovalo a pletlo. A to, že z toho pak vznikly ty fajn svetry, který rádi diváci a posluchači nosili, tak jenom dobře. Odstartovali jsme mojí oblíbenou kapelou Coldplay a Clocks. Je nějaký host, na kterýho ráda vzpomínáš, že jsi se tam s ním třeba seznámila a od té doby jsi s ním kamarádka? Já si spíš vzpomínám na to, jak mi byla poupravena trošku tady v té hlavě taková ta, ten fokus, ten pohled na určitýho člověka a to byl Aleš Brychta, z kterého jsem si já ze své generace dělala trošku prču pro mě Aleši. A pak, když jsem ho tam měla, tak jsem si říkala, že to je docela fajn, inteligentní člověk a že je blbost se uzavírat a mít nějaký předsudky vůči nějakému druhu muziky, který třeba není úplně to ono, co si doma pouštím v CDčku, ale proč ne? Na to, toho se vybavím jako prvního. Nesu vám noviny, poslouchejte. Dneska k nám přijde do studia Ježíšek a nadělí mi super duper hosta, a to Pavla Cejnara. Takže já mu tady naleju čajíček, trošku mu poplivu cukrovíčko a trošku se na něj přichystám. Míšo, ty jsi mě říkala, že mě sem přitáhneš a teďka normálně jsi mě jenom zavolala. Já už hovím, Míš, já jsem přejedená tím kapříkem a salátem, tak tady takhle hovím. Tak dobrý, Pavle, hezký podvečer. Hezký podvečer, jsi slušně vychovaný, hezky si pozdravil. Na začátek úplně jednoduchá otázka. Kdo je to Pavel Cejnar? Tak to jsem ještě nikdy neslyšel. No. Pavel Cejnar, to je člověk, je to muž, který se narodil v Pardubicích. Mm-hmm.
jezdí často autem, poslouchá hezkou muziku a je rád, že tady je s takhle pěknou holkou, jako seš ty. Ty brďo, Pavel, ty ne, teda božan, ti můžu říct. Ale, Pavle, počkej, Míšo, co to tady máš? Podívej, tady takhle co? Vzadu. Tam je, máš tam nějakou vinětu, vyrobeno v nebi. Pavel Cejna je především gentleman, jak můžete vidět, klidně, Pájo, tady se nabídni cukroví, sama pekla, Míša, sama vinula. Nabídni si čajíček. Máme čas vánoční, nebo lépe řečeno, máme dneska štědrý den. A my jsme vyvinuli takový speciál dneska, že nebudeme si zvát žádné muzikanty, žádné hvězdy, žádné popstar. No hlavně doufám, že budeme tu mít, jenom tebe. A budeme se tě ptát na to, kdo vlastně jsi, co vlastně děláš a jak se s tomu vlastně dostal. On nám slíbil, Pája, že nám poví, jak se dostal od té trumpety k té moderní muzice. Tak skončili Já myslím, že řekneš, on nám slíbil, Pája, že nám tady zatroubí, ale bohužel troubit tady nebudu. Já se bojím, že jediný nástroj, mám tady správnou trumpetu. Jediný nástroj, který tady máš ke troubení, nebylo dobrý docela i ukazovat. Eva Eichmajerová byla v začátcích Očka hlavně ta, co chodila s Matějem Rupertem. Je taky jediná, která vydržela v inboxu od začátku až do konce. A nutno dodat, že teď už se o ní ví jenom jako o moderátorce a matce. Vedlejší aktivity z doby minulé už prostě nikdo neregistruje. Podívejte se, jak se za těch 8 let Eva dnes už de Castello měnila. Jestli už jste pořádně zbystřili pozornost, tak právě teď je ten pravý okamžik představit kapelu Harley. Ahoj, kluci. Ahoj. První otázka je, já tě tady mám dneska jako zpěváka. Jak jsi se dostal k tomu, že chceš zpívat, že se nebudeš po vzoru rodičů věnovat herectví? I když tomu se taky věnuješ, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Takže teď k tomu zpěvu, jak jsi se k tomu vůbec dostal, jak tě to napadlo? Tak mý rodiče taky nejsou jenom herci, že jo. Já jsem slyšela tvého otce zpívat, takže no, ten to se zpívem toho moc společného nemá. To bych se možná měl vykašlat, ale tak jako já hlavně jsem dělal muziku, no. Já jsem původně chtěla říct váš název sama a pak jsem si uvědomila, že vy se svou slovenštinou jako mateřštinou, tu angličtinu zvládáte mnohem líp, takže se představte sami. Jste kapela? The Backwards, hrajeme Beatles Revival. No, já jsem to říkala, ten akcent je prostě skvělej. Takže pojďte se představit samostatně na kameru. Kdo jste, co děláte v kapele? Takže ahojte, já jsem Dalibor a hrám Johna Lennona, zpívám takisto. Doprovodná gitara. Čaute, já jsem Miro Džunko, hrám na basové gitare a teda Paul McCartney. Ďakujem ti, ja mám. Takže já jsem George Harrison, zpívám a hrám na solovej gitare. Ahoj, já se jmenuji Dan a hraju v kapele Ringa, hraju na bicí. Tak, super. Takže pojďme úplně od začátku. Kdy kapela Backwards vznikla? Kde bylo? Tam bylo v Košiciach. Bylo to strašně dávno. V roku 1995 se stretli dvaja malí chlapci na pieskovisku Dalibora Miro. Ale nebylo to v 95. to už jsme se... Na tom pieskovisku jsme se stretli o mnoho skôr. A... Ešte v 80. Áno, v 80. to jsme dokonce ešte išli aj do Jugoslávie na dovolenku. A potom ubehlo strašne, strašne veľa rokov a v nejakom 95. sme spoločne začali hrať na gitary a tam niekde vznikol zárodok skupiny The Backwards. Evi, prosím tě, první otázka, kterou mám, je, jestli už víš, jak se jmenuje tatínek Lucky Bílý. Kdo mě nepoznal? Prosím tě, není to pan Zaňák? Křestní jméno bys věděla? Ani náhodou. Jenom tak na okraji, když se dotýkáme jednoho inboxu, nevím, jestli si to pamatuješ, s Luckou Bílou, kde si na začátku odhodila desky a řekla si, já nemusím mít žádnou přípravu, já o tobě vím úplně všechno. Vítám vás u dalšího inboxu. Normálně tady používám takový tahák, když nevím, co pořádně o tom hostu, který tady za chvilinku bude sedět, říct. Dneska tenhle tahák můžu takhle zahodit. A následně Lucka Bílá řekla, dobře, takže jak se jmenuje můj tatínek? No, nevěděla si, nevíš ani teď, dobře. Tak co nějaký jiný inbox? Vzpomeneš si na něco, co tě jako úplně dostalo v inboxu? Jo, rozhovor s Luckou Vondráčkovou. To bylo šílený. A normálně jsem potom šla brečet, jsem mě úplně rozhodila, protože jsem opět byla totálně nepřipravená. A Lucka, jak je opravdu jako perfekcionalistka, tak mi úplně jako rozštípala, byla jako strašně milá, ale byla taková jakoby přísná.
A já jsem se jako úplně ztrácela a potom inboxu jsem měla z toho chutí jako se na to celý vykašlat a zabalit to. Vydržela jsem asi 7 let. Hele, a jaký to třeba bylo, když jsi tam měla nějakého svého partnera, se kterým si dělala rozhovor? Já vím, že vlastně v souvislosti s Matějem Rupertem se to stávalo poměrně často, tak měla jsi třeba víc trému, nebo jsi se cítila víc jako doma? Já jsem se cítila jako bříza v bouři. Já Matěje beru prostě jako úžasného člověka, který ho miluju a jsem s ním. Protože zrovna s člověkem typu Matěje Ruperta nikdy, i když je to váš partner, nevíte, co přijde. Takže jakákoliv příprava tam konkrétně byla úplně zbytečná, protože ať jsem se ho zeptala na cokoliv, tak on si odpověděl, na co on zrovna chtěl, takže to bylo výborný, takže tam tréma nebyla. Tam bylo jenom absolutní zděšení z toho, jestli to přežijeme. Matěj, co tě napadne, když se řekne Eva de Castello? Ty jsi to sama řekla, v Čechách může být kdokoliv známou osobností, ale přesto v Čechách právě všichni tak nějak na to hodně koukají, jakože když přijdete do společnosti, nevadí ti, že on je tím středem pozornosti všude? No víš co, to je možná ten důvod, proč pořád nosím ty velký výstřihy, abych tu pozornost taky trošku upoutala na sebe. Jo, takhle to u té je. Mužské populace to funguje, u té ženské ne, ale to bych ani nepředpokládala. Jak jste si všimli, chtěla jsem udělat překvapení z toho, jaká kapela dnes přijde do inboxu, a protože jsem sama sebe napráskala, tak z překvapení není nic. Je tady kapela Činasky, tedy ne úplně. Vítám vás, kluci. Ahoj. Chystáte velký podzimní a zimní turné, mělo by to být celkem 18 koncertů, tak povídejte, kde začnete, v kolik hodin, co je novýho, co všechno budete hrát, kam se nejvíc těšíte, povídejte, co chcete. V skupině Holky vychází nové CDčko. Zapomenout. A nejenom o něm si dnes budeme povídat. Ptát se budu nejenom já, ale také vy, protože mě v tom určitě nenecháte. S kým je ti nejlépe? S kým je nejlépe? Jedna osoba, s kterou je mi nejlépe. Dobře, prozradíš, jestli je to dáma nebo muž? Je to dáma. Dobře, tak už máme jasno s orientací. Nejvýraznější a nejkontroverznější osobností inboxu byla Leny Trčková. Už samo jméno navozovalo v mnohých různé pocity, ale hlavně si ho všichni pamatovali. Leny je rockerka a moderátorka tělem i duší, což bylo vidět i v inboxu. Vždycky byla pečlivě připravená a chvílemi i dost ostrá na hosty. Jaká byla cesta z letiště? No zácpa, jako vždycky. Klasická Praha, dobře. Tak, my vás vítáme v inboxu. Jak vidíte, tanečník a choreograf Jemi. Jak vidíte, tak máme tady spoustu pohárků, takže to znamená, že Jemi se tady připravil nějaké překvapení. Řekni nám, co to bude. Přesně tak, dneska to bude o tanci a o různých lidičkách z různých konců světa, který přiletěli do České republiky, aby s náma zvládli soutěž taneční kroky. Fuji, ten je z Vietnamu. Ano. Ten s námi dělá taky rok asi. A to je taková ukázka toho, že prostě tanec může dělat opravdu úplně každý. Jasně. A že sbíráme vlastně talenty nejenom z celého světa. Nejenom z celé České republiky, ale z celého světa. Jak už bylo řečeno, Leny je nejvýraznější osobností, taky nejdrsnější osobností inboxu. Wow. A to je pravda, to tady máme potvrzeno i od několika hostů. Byl tam nějaký host, na kterým jsi vyloženě smlsla v průběhu inboxu? Jo, spíš mi řekni, kdo řekl, že jsem byla nejdrsnější. To nemůžu říct. Nepočkej, a uvidím to potom? Já nevím, jestli to tam bude na kameru, já akorát vím o pár lidech, kteří se tě trošičku báli. A je teda fakt, že mi jako pár lidí řeklo, třeba Niceland mi řekl, že vyloženě jakoby měl k tobě veliký respekt, protože jsi se dokázala zeptat na všechny možné věci, takže byl někdo, na kom jsi si vyloženě smlsla. Čoče, já jsem se nesmlsávala na nikom, tak to myslím si, že to víš jako sama nejlíp, ale spíš já jsem se ptala vždycky na to, co mě zajímalo. A v podstatě jsem si asi někdy nebrala servítky, ale já si myslím, že pak, když se na něco chceš zeptat, tak proč chodit takhle kolem horké kaše, rovnou se zeptáš a máš to, ne? Ahoj vám všem v inboxu. Jestli si myslíte, že jste už všechno
všechno viděli, že všechno znáte, že vás nemůže v životě vůbec nic překvapit, tak mi věřte, že už za chviličku zjistíte, že to není pravda. Pamatuješ si na svůj úplně první inbox, který si točila? No, pamatuju, ale ten vlastně se nemenoval ještě inbox a jmenovalo se to nějak úplně jinak, ale já už se teďka nespomenu bohužel, jak se to jmenovalo, ale bylo to jako hodně zábavné a hlavně, že jo, taky to tenkrát bylo naživo, potom se to přetáčelo, pak to zase bylo naživo a no, myslím, že mě to hodně bavilo tenkrát, no, jako vždycky. Pamatuješ si, že jsi byla taky hostem inboxu, že tě zpovídal Pavel Cejnar? A jo, vlastně, na to jsem teda upřímně úplně zapomněla. Lenko, jak se ti sedí? No, mě dobře. Je to zvláštní pocit, víš? Je to divná pozice, já už jsem tady říkala, že prostě, když se ptám, že jo, tak je to něco jiného, než když musím odpovídat. Je něco, co si vyloženě pamatuješ jako jednoho hosta, o kterým jsi byla přesvědčená, že jsi jako strašně ráda, že jsi ho vlastně vůbec měla v tom inboxu? Těch hostů bylo tolik za těch 8 let, že já jako těžko teďka bych vybrala někoho. To je fakt je to složité, jo. Teďka jste mě odchytili, já bych nad tím zapřemýšlela možná, jo, no. A co třeba Jana Kratochvílová? Jo, tak Jana Kratochvílová, musím říct, že tu nikdo nechtěl, jo, jako vždycky říkali, hele, jako na to se netroufám. A já jsem vždycky byla ráda, protože Jana Kratochvílová je neřízená střela, jo. Jani, ahoj, vítám vás tady ahoj, oba. Ahoj. Nazdárek. Počkej, takhle ještě, jo? Dobře, tak jo. To je prostě člověk, na kterého musíš mít páru a sílu. Ale myslím, že my dvě jsme se sedli a já jsem jí dokázala dokonce i umlčet, jo? Jakože jsem jí dokázala skočit do řeči, zeptat se jí na otázku a ona mi dokonce i odpověděla. Takže myslím si, že to jako mám teda 10 bodů. Na pevno postaň, nad vraky zlé, nad černou postaň. Tak Jani, já jsem tady říkala, že úplně nová písnička vznikla teďka po cestě sem. No teďka, protože jsme zabloudili, jsme se zamotali, nás vyhnali, protože pokud si nekoupíte, nemáte co dělat. Tak jsme seděli, špatenka. Do sněhu jsme se zašprajcovali, jak jsme tak seděli a tak místo klení jsme složili písničku. A tohle je výsledek tomu, tak prostě Jirka se teďka nacvičil v té televizi živě, že jo? On je bubeník, no, ale... Teď jsem to chtěla říct, Jirka bubeník a hraje tady na kytaru, no, takže no, vy jste prostě improvizátoři. No musí, protože náš kytarista si včera zranil ruku, takže všechno je to jinak, takže Jirka, co by bubeník, tak si půjčil kytaru, že jo? A teď se to tady, jak vidíte, nacvičuje, aby jsme měli na tu druhou písničku. Tak otázka zněla jasně, jestli byste mohl zarepovat. Umíte repovat? Možná jsem jak blázen, ale já mám lidi s fantazí rád. Ten chlapík stejně jako já má hodně na co vzpomínat, tak tedy proč se někam ženu, když mě žádná bota netlačí. Já mám prostě rád tu změnu a jeden svět mi nestačí. Vy sledujete Inbox a my se tady povídáme s Lily Marlen. Když už teda jsi fotbalový fanoušek, jak to vypadá, když fandíš? Podobně jako jsme to teďka nedávno viděli od zahraničních turistů? Tak takhle asi ne. Takže se klidný. No, bývám samozřejmě vnitřně nervózní, ale jsem baníkovec, který se klidně se Spartanem půjde sedu na pivo. Právě můžu ve studiu přivítat kapelu, která alespoň podle mě aspiruje na druhou nejlepší kapelu České republiky. Hned po Činasky. Tak to je ticho teda. To je ticho. Co jako bylo takovým hlavním motivem změny vaší hudby? Tak hlavně tam šlo o to, že minulá deska byla taková jako melancholická, tak jsme chtěli prostě single udělat naopak veselý, aby prostě zase potřeba udělat trošku nějakou veselou píseň, tak jsme udělali veselou. Mě by zajímalo, kluci, co se to vlastně teda děje? To je právě taková zajímavost. Já myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý, kdyby jsme právě to, o tom nemluvili, protože jednak je to strašně subjektivní. A z objektivního hlediska a s ohledem na věci, které se vlastně dějou tak nějak kolem nás, tak vlastně nemůžeme konkrétně říct co. Tady je, takže poprosím, ano. A teď se dobře, milí diváci, podívejte, jo? Já jsem Leny a tohle je Eva. Vidíte takový jako docela velký rozdíl, že? Jako ono to tak vypadá, já jsem si záměrně vzala černé tričko, abyste viděli i v černém tričku, že jsme pořád jiná každá, jo? Evu poznáte podle velkých výstřihů. Vždycky. Já zásadně výstřihy nenosím. Tohle je ten největší výstřih, který jsem si vůbec tady dovolila. Nic moc, že?
Mezi nejnovější moderátory patří Petr Wagner, kterýho jsme, a to vám musíme přiznat, přijali mezi sebe hlavně proto, jak krásný je to chlap. A to se obecně ví, takže žádná novinka. O tom, že je to dobrý moderátor, o tom na očku není pochyb. A kdybyste měli čas, koukněte se na něj i v divadle, protože tam mu budete nejblíž. Divadelní představení, o kterém se tady celou dobu bavíme a na kterém se tady kluci Márdy a Ondra podílejí, se jmenuje za A. Kašpárek snědl párek, za B. Kašpárek má ho jako párek, za C. Kašpárek v rohlíku, za D. Kašpárek s rohlíkem, anebo za D, nebo za E je možnost mají kakaovou. Agáto, jsi zlatokopka? Tak to je jasný, když hraju v tom klipu. Já jsem rytmus se předtím vůbec neznala, když jsem přišla na to natáčení a tam přišel malej cikán, tak ano, to snad není rytmus. Já čekala, to bude prostě frajer, do kterého se zamiluju. A ne, tohle hovado. Ale tak jako ve finále je to hezký klip. A já jsem hlavně klukům řekla na začátku, tak já jdu na číslo na Misárošovou, proč bych to měla hrát já. A oni ne, to by bylo prvoplánový, my tam chceme prostě tebe. No, tak jsem to vzala a myslím si, že jako výsledek je dobrý. Petře, vzpomeneš si na nějaký opravdu špatný, ale špatný inbox za celou tu historii, co si točil inboxy? Ježišmarja, jako nechci říct, že jich bylo spoustu, ale sama to, ale to nemůžu říct, ale sama to zná, že se mnohdy stalo, než jsme přešli, že, na jiný formát a jiný studio, takže se stalo několikrát to, že prostě vybouchla technika, takže si naraz musel vyplňovat třeba vstup, když si končila slovy, jakože tak a teď si tady dáme Beyoncé a teď najednou si koukala a nešla muzika, nerozběhlo se to, tak do sluchátka pokyn. Tak něco vyprávěj. Kdybych to sečetl, je to jenom o něco málo. Dohromady jako výsledek, který přesahují můj věk, jde o holky, které proslavil především internet. Takže si viděl ten chaos prostě v tom studiu, jak to se všichni čau, jak se všichni snažili to zachránit a ty si musel vymýšlet nějaký zážitky. Počkej, jo. Hele, a ještě jedna věc, co se ti vybaví, když se řekne luštěla? Luštěla, tu jsem měl já. Já jsem vlastně k tomu hledal kdysi dávno materiál nějaký k té luštěle, skoro vůbec nic jsem nenašel. A dramaturg mě upozorňoval na to, že to je nejznámější kapela, všichni prostě je chtějí. A... Ještě jednou holky, ahoj. Ahoj. A docela byl velký problém jako prostě se naladit na jejich vlnu, přece jenom mladý holky, kterým je sotva 15, 16, 14 let, takhle nějak, myslím v tomhle tom rozmezí. Naladit se na ně prostě mentalitou a vtipem byl docela problém, no. Že holky to brali vážně a některé věci já jsem musel házet do humoru, oni to nepochopili. Luštěla je vlastně zkrácenina vašich jmen, ale to tak úplně neplatí, protože byste byli původně úplně v jiném složení, jestli se nemýlím. No, byli jsme Lucka, Štěpa a Lary a teďka jsme Vany, Štěpa a Lary. Co to tady máme? Můžeš to ukázat? Tak... Co to je? V Matrixu, nebo tak prostě, když jsme měli vystoupení, tak na nás řvali, ať ukážem kozy. Tak my... Ukážete je teďka taky? Tak jo. Tak to jsou naše kozy. Zaspíváme, zatančíme pro každého z vás. Zaspíváme, zatančíme, to bude od vás. Dámy a pánové, a teď už pojďme na očku v inboxu za opravdovou klasikou, za opravdovým zpěvem kapela německá, která před pár dny taky navštívila Českou republiku, Tokyo Hotel. Plánujete nějakou dovolenou, kromě koncertů? Já chystám, že ti budeme mít asi takových 13 dní jako klídeček. Už jsem se domluvil s jedním nejmenovaným. Tady v Čechách nebo někdo zahraničí? Já to dopovím. Zahraničí ne. Myslím si, jak jezdíme furt, protože jsem se rozhodl, že prostě ten obchod už se volno nejde, jim 20% slevu, koupím si obrovský basy piv prostě. Půjčím si stovky filmů, jako budu ležet a 13 dní se jenom flákat a čumět a chlastat pivo. Jestli tady můžeš ukázat klukům, jak si prostě s tímhletím dokážeš ostrouhat třeba mrkev nebo sejra? Myslíš, že strouhám mrkev nebo sejra? Já už se prosím tě ptát ani nebudu na nic. Já jsem se bál, že se zeptáš na to druhý. A dá se s tím? Dá, krásně. Jo? Tak to já dneska po vysílání očka skočím, nechám si to udělat jenom tak na zkoušku. Všechno nejlepší k těm narozkám, hodně štěstí, hodně zdraví, můžu tě na pusu? No.
tak o tom zase bude celá bulvár. Tak od nás tak tady máš, od nás tady máš překvapení. No, i dortíka. I dortíka. Je pravda, že jsem pohubla, teď ten potřebuju. Děkuju moc krát, teda to je krásný. To zařizoval náš pan dramaturg Honza Macoun, který už ti dával jednu kytku, teď ti dal druhou. Tak foukám teda a budu si přát i pro vás, protože jsme měli stejně teda. Největším komikem Inboxu byl Pavel Cejnar, který prodělal největší změnu image ze všech. Hlasem a gesty ale zůstal vždycky Pavel, i když hodně lidí si ho pamatuje jako toho, co mluví jako Leoš. Za chviličku místo mě sem do křesla dnešního Inboxu sedne člověk, který je hodně spjatej s muzikou. Hodně toho vytvořil a hlavně vytváří muziku k filmu. To je Veronika Zaňková. Veroniko, já tě zdravím. Ahoj. Uděláš si tady normálně fakt jak doma, jo? Jdu, však jo. Pohodu, jestli já chceš. Já už jsem to vyzkoušela tady všechno. Klidně nohy na stůl, jestli chceš. Takže tak později. Samozřejmě, Veronika Zaňková je zpěvačka. To všichni moc dobře víme. Prosím tě, vezmeme to úplně z gruntu. Takže jak ses dostala ke zpívání? Tak ke zpívání mě vedli už malička rodiče, že jo. Naše rodina vůbec je celkově tak nějak muzikální, takže tam to asi začalo. No a pak ta známá superstar, že jo, kam jsem se přihlásila, to byl ten boom. Pavle, vybavíš si nějakýho hosta v Inboxu, do kterého si naprosto pálil otázky a fakt si jako šel do něj tvrdě a on ti neodpovídal? Já si pamatuju, když jsem dělal, to byl můj asi 12. Inbox, pamatuju si to naprosto přesně, bylo to před Štědrým dnem, před Vánocema a byl to těžký pokondr a cokoliv jsem jim řekl, tak kluci jenom, blondiáku, tohle je špatně položená otázka, měl bys to položit takhle, takže ty si mě strašně povodili. Hele, ale my teda ještě máme na mysli někoho jiného. Shodou okolností to byla moderátorka. A tato jako měla úplně stejně, respektive tak, že ty jsi se strašně snažil z ní něco dostat a ona ti nic nechtěla říct. Víš, kdo to byl? Moderátorka, jo. Ty, kdo to byl? Dneska se budu ptát já, jí přijde moje kolegyně Lenka Trčková a já se jí zeptám, co dostala včera pod stromeček. Za chvíli tady na tom křesle. To už si nepamatuju. Byla to Lenka Trčková, pamatuješ si na to? Představ si, že nejseš teďka chvíli Lenka Trčková a řekni mi, kdo je Lenka Trčková. Ale já se nevidím z té druhé pozice. To si pamatuju, no. No tam mě dala taky pět. To bylo taky někde kolem Vánoc nebo něco takového. A ona mě to dělala naschvál, mě připadalo. Já nevím, jestli jsem něco provedl předtím, ale už si to nevybavuju. Já pro tebe mám připravený opravdu otázky na tělo, nevadí to? Tak uvidíme, no. Začneme zlehka, aby diváci náhodou nezažili nějaký velký šok. Lenko, jak bys charakterizovala sama sebe, Lenka Trčková, kdo to je? No, to se strašně těžko popisuje, protože si myslím, že to by měli říkat ti druzí, ne? Jako, já no, sama teďka za sebe asi vím, ale... Nemusíš se vychvalovat, nemusíš se nějak pomlouvat, ale kdo jsi? No prostě jsem asi člověk, který ví, kam jít, ví, co chce, má jasný cíl před sebou. No a jasný cíl jako... za sebou. A jinak si myslím, že to zbytek fakt musí posoudit někdo jiný. Dobře, tak asi se do ní nedostanu takovýmhle způsobem. Ale takže... ty jsi moderátor, jak na dobré moderátorovi je, aby z toho hosta dostal to, co potřebuje. Ty vlastně házíš oštěpem za Duku Praha. Ano. A ty, já jsem se o tobě dozvěděl, že ty jsi jako jediná žena prošla vojenským výcvikem, je to tak? Přesně tak, no. Je nás, vlastně na Dukle nás je víc, že jo, máme tam víc sportů, jsou tam lyžaři a všechno možné. Prostě jak to, že jsi, než se dostaneme k tomu oštěpu, jak to, že jsi prošla tím výcvikem? Mě zajímalo, jestli třeba jako malá jsi nehrála třeba se samopalem, nebo jak, ne, jak, ne, jak to se s tomu vůbec, dostala? Jako rozhodně teda nejsem žádná křehotinka, ale že bych byla, měla nějaký militaristický sklon, je to vůbec. Prosím tě, jak se jmenuje ten tvůj sport? Vodní slalom. Vodní slalom. Já jsem před chvíli slíbil divákům, že jim prozradíš, jak často trénuješ, je to 365 dní v roce? Tak to si myslím, že netrénuje nikdo, odpočinek je součástí tréninku, to se nedá nic dělat, i dovolenou po sezóně si dopřejeme, ale je fakt, že teda vlastně v létě, kdy závodíme, tak se už moc trénovat nedá, to se spíš ladí forma, takže nejvíc se musí trénovat teďka v zimě, kdy teda musím říct, že klimatické podmínky nám příliš nepřejou. Jaký ty máš vůbec frňák? Já mám, koukej, já mám takovej pršák trochu, no. Trošku, no, je no. To trochu... Ty totiž, když se směješ, tak máš pršák no. A teď jako stáhneš dolů a z pršáku se stává skoba. Takže teď si, bylé děti, zahrajeme můj nový klip, teda starý klip už roka půl, který se jmenuje Doubersí.
se mnou je tady Tereza Černochová. Terezo, tak teďka se vrhneme přímo na tebe. No. Tak pojďme to vzít z gruntu. Kdy jsi vlastně ty začala zpívat? Vlastně, ty jsi to zdědila, že jo, ty pěvecký vlohy. No, my dvě vlastně s tou Terezou Krndlou jsme to asi zdědili, ta Helena ne, protože má vlastně nevlastního otce Leška Semelku. Zpívám od malička před zrcadlem, vždycky byl můj sen stát se zpěvačkou a jako jsem šťastná, že to tak jako okolnosti tomu dali a že jsem měla štěstí, protože málo komu se prostě to podaří, ono to chce spoustu věcí dohromady, od talentu až to, ale nejdůležitější je to štěstí a to já jsem naštěstí měla. Asi rok před maturitou prostě jako zčista jasná Black Milk, že otec mě řekl, hele, pojď, budeme zpívat v nějakém pořadu spolu. A jsem říkala, tak jo, no. A tam jsem se vlastně sešla s Helenou a s Terezou a ještě vlastně s Bárou Vaculíkovou, která teďkon se zpívá v kapele Yellow Sisters. Mm. A tam měla být původně čtvrtá členka, což je docela zajímavý. Ona to jakoby, ne, že by to odmítla být čtvrtá, ale odjela na nějakou cestu na 2 měsíce do Londýna. Vlastně jakoby propásla to, kdy my jsme se s holkama dávali dohromady a točili prostě první single. A tím pádem jsme z toho vyšli jakoby jenom my tři. Takže já vždycky říkám, že Bára je vlastně jakoby čtvrtý člen. Mm. Pamatuješ si na svoji první píseň, kterou si kdy zaspívala v životě? Jo, to byla v baru, tedy kdysi. Mm. Nevím, kolik mi bylo, 14-15, písnička od Tony Braxton. Počkej, 14-15, ty už jsi byla v baru? To už jsem zpívala s kapelou, to bylo u mýho táty, jo, kde takhle jsem bydlela a ten už mě jako tlačil, on furt doma krákáš, tak běž zkusit, známí měli kapelku takovou barovou, tak běž to zkusit s něma. A my jsme zpívali všechno možné, a takový to Coco Jumbo a dechovky a všechno, ale já jsem strašně chtěla zpívat jako ty černý věci a to ty lidi nezajímalo moc, no tak jsem ale jednu mi dovolili, takovou Tony Braxton, a už nevím, jak se jmenovala, ale nebyla to taková ta pomalá, ten její hit. Prosím tě, a úplně začátek té písně, myslíš, že bys nám mohla dát třeba jenom 3 takty, jako, vyložím, tak pozor. Počkej, já nevím. To jedno, něco si vymyslí. No to nejde. To je jedno. Takže 3, 2, 1, dámy a pánové, Helena Zeťová na očku, teď. Nemůžu, počkej, nevím. Takhle to nebylo určitě zapísej. Pustej klip. Na očku sledujete úplně poslední inbox, kde si rekapitulujeme nejenom všechny moderátory, ale i to, co se tady u nás všechno stalo. Když se do týmu moderátorů dostala Diana Kobzanová, nevzbudilo to u všech úplně kladné reakce. O modelkách tady v Česku kolují fámy o jejich inteligenci a o blondýnách taky. Takže startovní pozici měla Diana těžkou. Ale nejednoho hosta překvapila svojí pohotovostí a rýpavostí. Takže bacha na dlouhonohý blondýny. Na Lucku Bílou jsme si taky přichystali 10krát a rychle. Já vím, že jo. Ne. Jo. No tak už máme 4 za sebou. Lucie Bílá za 3 roky věnuje synovi Filipovi byt v Praze. Idnes.cz. Je to pravda nebo lež? Ježíš, já jsem máma, já se musím o svýho kluka postarat. Tak chceš mě adoptovat. Dobře. Tak se počkej, může si ho jednou třát. To už budu hrozně stará, to mě nebude chtít. Tak, Lucie Bílá, bulvár lže, slepota mi nehrozí. tn.cz. No to mi snad fakt nehrozí, ale já jim asi pohrozím. Jsem hezká? Jsi krásná. Není slepá, můžu to potvrdit. Diano, co se týče inboxu, tak mi řekni, co se ti vybaví, když se řekne Iva Pazderková? No, blbá blondýna, no, ale ona zrovna teda byla mým hostem v inboxu jednou teda jenom, ale vím, že už jí to moc jako netěší, že si lidi vybavujou tohle, že se snaží to různě zlomit, ale určitě prostě hloupá blondýna, no. 90, 60, 90. Funguje to! Čau, kluci! Hele, a co třeba Ruda z Ostravy? No, a teraz mám říct jako pravdu, nebo ne? Ruda z Ostravy, tak to je můj velký oblíbenec. Vlastně jsem se s ním seznámila na očku v inboxu, pak mi vystupoval na KTU kalendáře, teď zase nedávno jsem ho tam měla. No a já doufám, že zase přijde, že jako to, že končí inbox, neznamená, že jako skončíme všichni přeci. Ale a byl někdo, na kom jsi si vyloženě smlsla, jako koho jsi si tam fakt vyloženě vychutnala? No, tak když jsem měla mít Dominiku Mesárošovou jako hosta, tak jsem si říkala, no, a pak jsem si říkala, že do mrtvol se nekope. Zní to divně. Lidi ji znají, protože chodila s majitelem Miss a nechala si udělat velký prsa, co?
Zní to divně, hlavně bych to hned vyvrátila na začátku s tím, že bych měla chodit s panem Oťovským. Takže jsem jenom spala, no tak hele, že s někým spím neznamená, že s ním chodím. Přesně jo, tak, ale jasně. Hlavně tím, že by mě měl proslavit a tedy to je absolutně není vůbec pravda. Já už si myslím, že už předtím se o mě trošku zajímali lidi a média. Jak se řekne zajíček slovensky? Zajko. Oh, malý zajko, malý zajko. Já jsem nevěděl, co to je orloj. To je superstar. Kriste, ale... pane. Orloj. Pro Krista pána. Já jsem to fakt nepoznal vůbec. A já jsem si myslel, že to je nějaký orlý olej alebo něče. Už mlč. Já jsem první auto vyhrála si. Naoze? Tě? Ano, jsem byla Miss. No, tak já vím, hele, ono už je to dlouho. Prosím vás, pusťte tam tu muziku. Jsem dost ráda, že nemusím hrát v tvém videoklipu. Ty, ale jako měl bych pro tebe roli do dalšího songu, no. Tak můžu se ozvat, jo? A co se tam bude dít v tom dalším songu? Ty potřebuju tam takovou hostesku, víš, která má právě takovou odhrnutou halenku jako ty. Jako děcka, já vám musím říct, to je strašně jako těžké tu sedět, rozumíš, jo? Já mám čumět na Diánku, ale čumím níž, jo? To je strašné, jako, to bych zakázal. No. A když je tady Tereza, tak koukáš kam? To je trošku podpasovka, jako, rozumíš, Tereska už má kolik, jedno děcko, rozumíš, ještě nic, ne? To není zeď, ne? Aha, já nevím, no, ale jako tak s Tereskou si zase fajně povídám. Aha, výborný, takže já jsem úplně blbá, vy jste to nepochopili. Jaká jsi kuchařka? Nerozumím otázce. Jaká jsi kuchařka? Asi krásná. Inbox nebyl vždycky vysílaný jenom ze studia, ale i z terénu, z festivalů, z velkých koncertů a zajímavých akcí. V takových inboxech jste mohli vidět i další moderátory, Michala Kleina a Blanku Hunátovou. Připomenout ale musíme i našeho kolegu, moderátora a muzikanta, českého Stinga, Jakuba Kubu, který se občas, když už tu byl, docela zapotil. A teď už k dnešnímu rozhovoru. Dnes to bude taková dvojitá premiéra, protože jednak já jsem v tomto pořadu poprvé a jednak můj host je poprvé dnes v televizi. Mým hostem bude Marek Ztracený. Ahoj Marku. Čau Jakube. Marek je objev letošního roku, nebo je možná jeden z objevů letošního roku. Pokud vám jeho jméno nic neříká, tak se to v brzké době určitě dozvíte. A hlavně na očku jste mohli vidět jeho klip Ztrácíš, který ostatně uvidíte i dneska. Já vás tady zdravím, jmenovitě teda Honza a Mašek, neboli Hony a Savec. Jak to máte radši, kluci? Čau. Jak to máte radši? Ten Vašek, to nebylo přesný, že jo? Vladimír, promiň, Vláďa, je. Takže Savec a bude to vyřešeno. Kubo, ty jsi byl v Inboxu nejdřív jako host a potom teprve jako moderátor. Pamatuješ si na to, když jsi tady byl jako host? Pamatuju, bylo to s tebou, pochopitelně. Přestal jsem tehdy svoji desku novou a bylo to velmi příjemné. Ahoj Tereza, ahoj diváku. Kubo, ty jsi nebyl úplně každý den nebo každý týden v Inboxu jako moderátor, ale když už jsi tam byl, tak to stálo za to, protože jsi dostával poměrně zajímavý hosty. Pamatuješ si, kdo byl takový jako nejrozpačitější, jaký Inbox byl nejobtížnější? Bylo to s mladou kapelou Koblížci, no. Já už jsem je předtím měl i v České hitparádě a to je teda parta, ze které dostat něco smysluplného je fakt jako neskutečný úkol a neskutečná věc. Bude to asi těžší trošku. Pánové, myslím, že můžete chvilku vnímat. Já mám rád veselé lidi, jako když je sranda v tom studiu, ale když už opravdu z toho rozhovoru pak člověk nemá vůbec, já jsem se pak na to koukal a myslím si, že divák, který se na to koukal, tak vůbec nevěděl, co se tam jako děje. Proč jste se vy přihlásili do výtahu? Počkej. My jsme se přihlásili do výtahu, aby jsme tady mohli jako zhrát náš klip, případně si s tebou přijít popovídat, to je vždycky takový fajn. Ale kdy to teda všechno začalo a jak? Zpívání, no tak asi ve třech letech už jsem docela slušně uměl Ivana Mládka a Benjo Band, všechny písně a posléze to šlo dál a dál. No. Už jsem začal hrát s kapelama, od Gimplu hraju s kapelama vlastně furt. Já v podstatě jsem jako nikdy nechtěl být moderátor, já jsem chtěl být muzikant vždycky a tak nějak to přišlo, stalo se, že mě živí moderování, což je fajn samozřejmě, ale pořád mám jakousi tu ambici, která mi hloube v té hlavě a chce se prosadit, no tak se prosazuje. No.
těsně předtím, než skončil klip, říkala, já jsem vždycky chtěla mít blonďaté vlasy. No, protože mě se líbí, jako, ale já bych vypadala, nevím, jako trošku Shakira, ale v špatném jako smyslu teda. Já mám teď na svého hosta Olgu Lounovou připravených 10 stručných otázek, buď a nebo jsi připravená. Jsem, můžu si sundat boty. Můžeš si sundat boty, klidně, doufám, že to tady přežiju. Takže, blondýna nebo bruneta? Bruneta. Sledujete úplně poslední inbox na Očku a my se koukáme do celé osmileté historie. Naše slovenská posila. Vždy příjemný a neuvěřitelně srdečný Andrej Polák. Srdíčko moje! To byl moderátor, který si dovedl vystačit někdy i sám se sebou. Jeho specialitou byly otázky mnohem delší než odpovědi hostů. A jestli vám Andrej někdy přišel nepříjemný, tak jste se vážně zmýlili. Tak já už v tomto momente vítam v štúdiu Ivanu Christovu, ako som spomínal, víťazku súťaže Miss v roku 1800. Ty si začal s tým storočím a tam si ostal. 1989. Chalani, poďme do toho, že by sme vylosovali človeka. Snaď. Dúfam, že sa zadarí a bude to človek, ktorý získa práve album V rovnováhe, s ktorým sa dostane do absolútnej harmonie a rovnováhy. Chcem sa vydať pána notára, prebylo všetko v poriadku. Všetko. V poriadku, osvedčujete pravdosť. Osvedčujem, áno. A dodatkové meno? Marek Korpáš, blahoželáme. Budúci Marek, týždeň máte dvojdňový zájazd do Košíc, okrem toho kapela s prievodcom. No a inak, viete si predstaviť, že by taká spolupráca s vám blízkymi kapelami ako Karma, Skútr, alebo neviem, či sú ešte nejaké ďalšie, ja sa v tom moc nevyznám, že by to ešte pokračovalo niekedy? To nevím. Ty jsi měl trošičku jako poker face, dá se říct, v rámci inboxu. Protože ty jsi na některé lidi působil poměrně dost nepříjemně. Od chorvatštiny se přesuneme k jinému slovanskému jazyku. Prosím tě, je nějaký host v rámci inboxu, se kterým jsi si úplně nejvíc rozuměl? Určitě. Bože, kdo? Já si... Třeba Dara Rollins. Dara Rollins byla super. Milá, pekná, sexy. Servus. Ahoj. Ahoj. Zdravím. Na úvod zdvořilostná otázka, ale samozřejmě ta pravá. Ako se máš? Ako se máš ty? Já se mám dobré. Prosím tě, víš teď v roce 2011 aktuálně, jaký je rozdíl mezi Christinou Aguilerou a Britney Spears? Bekový? Určitě. A na úvod to byla největší konkurentka rovnako americké, rovnako vyblednuté, respektive blondiavé americké krásky a rovnako speváčky Britney Spears. Aguilera má asi jedno děcko a jenta má milion, nevím. Stále je trošku kritizují, protože občas priberie trošku, občas zase schudne trošku a někomu se to páči, někomu se to nepáči, tak chudera má to prostě velmi těžké na světě. Aguileru aj mám rád jako speváčku. Všade sa ťa určite pýtajú, že prečo sa volá tá doska D1. Ja si teda myslím, ja mám taký logický mostík k tomu, že určite je to proste tá spojovacia cesta medzi Bratislavou a Prahou a určite tie príbehy, ktoré sa odohrávajú na tej doske, súvisia so všetkým tým, čo si na tej ceste prežil, alebo tak. Bystri, ty si normálne bystri. Však som vysokoškola. Tak to bude tým. Nora, počúvame, nestalo sa ti nejak niekedy, že by ti niekto povedal Maja? No mně se to stává spíš, než by mi někdo povedal Nora. Protože... Že jo? Mm-hmm. Já jsem inbox začala moderovat na Očku v roce 2004 jako obrazovkou nepolíbená malá holka. Teď jsem na Očku jako jedna ze služebně nejstarších. A těch mých 7 let vypadalo asi takhle. Ahoj Marto. Ahoj. Hned na začátek bych si chtěla ujasnit, jestli jsi se vrátila opravdu na dobro do Česka z Německa, nebo jestli ještě furt nějak přebíháš? Já bych řekla, že člověk nikdy nemůže říct, jako už nikdy neřeknu nikdy. Aha. Zatím teďko zrovna mám ten pocit, že tady chci zůstat, že se mi tady líbí a do Německa se prostě jezdím jakoby za prací, za kapelou a ještě za různýma jinýma věcma. Jasně. Tohle to je silvestrovský večer z jedné slovenské televize. Marta Jandová. Schatten morgens an der Wand, sind wir die Morgen, mein Lied macht.
size shoe. Jak se ti to líbilo teda zpětně aspoň? Strašně moc, já bych měla hrozně ráda. Já znám asi Janin 25 let, už jsem úplně od malička. A když jsem slyšela, že to dělal, já jsem právě viděla jenom nějaký jiný kousíček, když už právě jako tam tak vypadal s těma prsama a furt říkala něco v němčině. Já recesi zbožňuju. Tak já bych dělala minutu ticha teď za včely. Ne, ale to je vážná věc. No, jo, to... tak počkej, minuta ticha, ale. Jo. Tak už? Hele, Kupo, prosím, co to máš v ruce? To jsem si koupil odvykátko na kouření. A kouřím furt stejně teda. Má to velkou nevěru, že se to dostává tak různě za nechty. Ale to je závislý na tom. Je to inteligentní plastelína, jo. Ona natahuje se to, trhá se to jako papír a taky to skáče jako míč. Tohle je Tereza Tabijášová, moderátorka Očka, rok 2004, to byl její start vlastně v moderování. Řekni mi, koho jsi měla jako prvního vůbec? Můj první host byli Tata Boys. A jaký to bylo? Vzpomínáš na to jak? Byla jsem nervózní, protože tehdy se vlastně nedělali zkušební inboxy, takže já jsem šla hned bez zkoušky natáčet inbox s kapelou Tata Boys. Ahoj, sledujete další inbox a jak asi vidíte, tak jsem tady nová a jsem nejmenší moderátorka. A oni byli hrozně milí, protože oni jsou milí, takže mě v tom jako nějak nevykoupali, ale taky jsem tam měla jako pár bod, kterých bych se teď už asi nedopustila. Řekni mi, jaká je tvoje nejčastější otázka, který se hostům v inboxu pokládala? Já bych řekla, že nejčastější otázka byla, jak se liší vaše současná deska od té předchozí. Prosím tě, je nějaký host, na kterýho fakt nerada vzpomínáš, který tě dusil od začátku až do konce? Musím na to odpovídat. Bohužel ano, protože vím odpověď. Je to Lucie Bílá. Na jakém tvém albu je píseň Láska je kýč? Láska je kýč je asi úplně nahá. Já si ji vážím, ale je to Lucie Bílá. Můžeš říct aspoň nějakou světlou chvilku v inboxu, na kterou nikdy nezapomeneš? Těch je strašně moc. Zkus vypíchnout jedno. Dvě. Setkání s panem Michalem Horáčkem. Určitě spoustu anglických inboxů, včetně kapely Alphaville například. A inboxy speciály v terénu, na festivalech a tak. To je vždycky velký zážitek. Dokážete spočítat, kolik peněz jste za celou svoji kariéru utratila? Tak to ne. To určitě ne. Alexander, do you? I do. Teda tohle to nebylo plánovaný, jo. Naším dnešním hostem je Pepa Vojtek a musím říct, že Pepo, tohle to tady není nastražený na tebe, že bychom ti ukazovali nějaký svatby a honění ženichů a takovýhle věci. To je prostě opravdu jenom z toho důvodu, že Katy Perry má novinku, kterou si tady teďkom viděl. Víš, co je to za holku, nebo ne? Ne, nikdy jsem neviděl ani její klip, ani její muziku jsem neposlouchal. Ona měla první single, který se jmenuje I Kissed a Girl, takový velký hit, jakože líbala nějakou holku. No a teďkon má teda druhej, ten je o svatbách. Míšu jste v podstatě mohli poprvé zaregistrovat co by Miss České republiky v roce 2000. Jseš modelka pořád? Tak okrajově. Tomu pořád ještě věnuji. Hlavně seš DJka. Michal má výrazný rozhlasový hlas, který, a to jsme si teda řekli už minulý týden s Michalem, já registruju teda od svých asi 13 let. A je to hrozný, že to je tak dlouho. Ale ty jsi začal strašně brzo v rádiu, takže tím to je. Já jsem ho poslouchala jako malá. Marcela je z Chomutova, ahoj. Ahoj. Marcela se k nám dostala jako Benjamínek a vlastně ty nemáš vůbec žádný zkušenosti zatím před kamerou. Před kamerou vůbec žádný, pouze v rádiu. Dělala jsi v rádiu, původně jsi vystudovaná farmaceutická laborantka. Jo. A dělala jsi to nebo nedělala nikdy? Jako ofiko ne, pouze ve škole jako praxi. Řeknu vám, že tahle soška je vážně dost těžká, ale je to taky obrovský ocenění MIG 21. Je to nejlepší pop minulého roku na hudebních cenách televize Očko. Čekali jste to, nebo je to pro vás překvapení, že jste tuhle cenu dostali? Překvapení.
překvapení to bylo velký. Mm-hmm. Bylo to velký překvapení. A z jakého důvodu? Že jsme to nečekali, myslím, že jo? Aha, aha. My jsme právě jako hlavně tady, ale proto, aby jsme poděkovali za tu cenu, protože si o ní myslíme, že když nám ji dali diváci, že jsou to vlastně největší odborníci a my si ty ceny vlastně strašně vážíme. A to neříkám nijak jinak než upřímně. Proběhlo léto, proběhly festivaly, ty jsi určitě hodně užila, je to tak? Je to pravda, no, já jsem procestovala snad celou republiku. Poslední dobou se o tobě jako hodně psalo, ne v souvislosti třeba s tvojí muzikou, ale v souvislosti s tím, že máš a nemáš nějaký vztahy, tak jsem se chtěla zeptat, jako jak to vypadá teď. Nemusíš být konkrétní, to nevadí. No jasně, jako takhle v rychlosti nikoho nemám samozřejmě, ale jako vůbec jsem si nepředstavoval, že tohle otázku hned položíš teda jako první. Věříš v Boha? Cože? Ty si věříš v Boha? To jsou taky rychlý otázky tady prostě. To je hezká. A to musím jako rychle říct. Tak už vás nebudu vůbec napínat, protože mým dnešním hostem je zpěvák a model a jmenuje se Robert N. Já tě tady vítám, Roberte. Možná, že tady ta otázka teď pro tebe bude trošku nepříjemná, možná, že ne, možná mi na ní nebudeš chtít odpovědět. Ale co já vím, tak třeba někdo to bere jako poctu, ale jsou určitý modelky a modelové, který začínají svoji kariéru v pornofilmech. Máš s tím nějaké zkušenosti nebo si dostal nějakou nabídku, kterou si odmítnul? Cítíš se na to, že bys si tam chtěl zahrát? Ne, tak v současné době asi ne. Nabídku jsem ku podivu, teda já se divím tomu, ale dostal na focení nějaký, ale to jsem nepřijal, jako, protože nebylo to tak lukrativní, jak bych si představoval asi, ale jako já si myslím, že asi bych se tomu nevyhnul, kdyby za to byly slušné peníze, tak bych asi do toho šel. Jo, jako, nemám nic proti tomu. Jedině vy jste blahorodími tohoto dne, jedině vy jste vládci krále dne a noci. Dane, já ti přeju hezký podvečer. Čarokrásný, půvabný podvečer. Jsem rád, že můžeme si teď udělat krásnou, půvabnou pohodičku. Jak můžete sami vidět, tak Dan mi dal čepici CIA a sam má další čepici FBI. Co znamenají tady ty dvě čepice? Wow. Proč je máme na sobě teďkon? To je proto, že budeme prozrazovat miláčkům triky na Waikiki, tajemství, jak pomocí věcí, které nemusíme nikde schánět, jak pomocí těch věcí bejt v naprostý nekonečný pohodě. Pokud jste byli opravdu pozorní diváci Inboxu, tak jste za celou tu dobu mohli vidět zhruba 2000 pořadů, 500 hostů a všechny naše moderátory, o kterých jsme tady dneska mluvili. Všechno to končí. Opravdu dneska je poslední Inbox, který vidíte, takže tohle to všechno tady za chvilku nebude. Všichni se nás ptají, proč Inbox končí a jestli to nejde ještě vrátit. Ne, nejde. Ne, vážně ne. My pro vás máme jiné věci, takže tohle už tady vůbec nemusí být. Já jsem to pochopila, že to zrychlíte. No a tohle taky už nikdo nebude potřebovat. Ne, tak já si ho odnesu. Já mám rozbitý notebook, takže mě se bude hodit. Takže brzy na viděnou.